Ahoj, ahoj, ahoj! Vy máš moje kafe. Vítej v dnešním našem telepořadu. No, toto je naše jídlo. Já ti vlastně tady dneska budu vařit, jestli... Horste! Ještě teď nebudeme, počkejte. Neotáčej se, já ti předvedu. Takže, jestli vidíš, tady máš digestor za 1699 korun. No, tohle je digestor. Ne, vlastně, to je tady, ale já se omlouvám. Vraťme si k tomu zpět. Toto je digestor za 1690, teda tady je digestor za 1799 korun. A proč myslíš, že stojí 1799 korun? Protože to prostě odpoukne všechno a je to jedinečná cena. No ano, a to se vyplatí. To se vyplatí. Já si myslím, prostě určitě máš doma taky digestor s takovou... No. Je špatná, určitě je docela zničená, veď už jakože žena pere. Ale pere. Máš nový stříbrný. Děle, ano, ano. Vy se bojujete titanový povlak. Naše firma, já nevím, jak se teď jmenuje, hele. Já jste chtěl vlastně tuto firmu vidět. Firmu? Teda, tady to. Tak tamhle ta paní to koupí taky. Můžu neptat, čemu je třeba tohle. Tak to je náš košík, to si můžete tam dát. Tady třeba psa, že? No, jo, kdybych vařil psa, tak... Dobře, ale víte, co mě zaráží? Ano. Chybí tady plotna. Na co mám vařit, vole? No tak... Čemu mi je pak digestor? Já si myslím, že ta plotna bude někde tady. Tak tady není. Ne, ne, v šuplíku. Ne, tady jsou novotky, na šuplíky, ano, ano. Super. No tak plotnu si můžete, hele, v každém dobrém malířství koupíte barvu. A nakreslíte si, a můžete taky vařit. No, samolepka ne, samolepka. Vidíš, ne? Jasný. Ale pozor. To se vyplatí. Ano, to se vyplatí. Vidíte vlastně tady naši digestor. A kde byla testována, prosím vás? No tak byla testována určitě jako hodně podmínkách, jo. Byly to celkem jako bezpečné podmínky. Pouštěli jsme ji přejet autem. Ano, kakali na ní, jsme i dynamitem. Kakali na ní holuby 24 hodin. To je ten seriál. Srali jsme na ní my dva, 24 hodin. A nic. Vojta vždycky přijde. Určitě si tuhle digestor kupte, jo? Ale ještě jednou. A pokud zavoláte, počkat, nechte to. Ne, to do 15 minut, dostanete zdarma pitlík odtud. A to se vyplatí. To už jsou snědený, ale. Dobrý je.